Dobrý den, natočíme si tento železniční přejezd. Jsme v Domoušicích. Co bych vám řekl, už jsem to točil z jedné strany, tak si natočíme tu druhou. Je krásný říjnový počasí, 13.10. Takže co dodat, podzim je krásný. Děkuji vám za shlédnutí, popřípadně like. Tak přes 4 minuty, než přijede vlak, to je docela rekordná. Ne?